Čau youtubere. Youtubere, ahoj, jaký to bylo? Musíš mít přece první video z toho. Jo. Tak jo, jaký to bylo youtubere? Bylo to docela hrozný, kdybyste tam byli, tak to byste asi nechtěli. Byl tam obrovský vlny, byly vás oči jak svým. Jo, tak pojď youtubere, pojď. Pojď ke všem, ostatním. Takže to bylo dobrý, nebo to bylo blbý? Jak to?